Mé jméno je Matěj Srna a tohle je Bytecast. Místo, kde se dozvíte o datových příbězích, které se staly skutečností. Vítejte u dalšího dílu Bytecastu. Mým dnešním dalším hostem je Radek Patera. Radek se zaměřuje na RPA, což je Robotic Process Automation. V českém překladu je to robotické nebo automatizování podnikových procesů. A Radek vlastně je specialista, pracuje v současnosti pro společnost Dizvan a pomáhá automatizovat jak interní procesy, tak vlastně procesy jejich klientů. Vítej v našem dílu, Radku. Děkuji. Tak, v dnešním dílu se budeme bavit o té automatizaci, jak vlastně správně nastavit tyto procesy, co to vlastně pro tu firmu znamená, jak ty procesy pomáhají firmě k její efektivitě a třeba se dostaneme k nějakému dalšímu zajímavému tématu. Radku, na začátek já bych se tě chtěl zeptat, jak ses vlastně k té práci dostal? Bylo to vždycky nějaké téma, které tě zajímalo, nebo to byla nějaká náhoda? Překvapivě, nebo možná ani ne překvapivě, ale byla to náhoda. Vlastně jsem spolupracoval s Denisou Žďárskou, která tady byla vlastně díl přede mnou, co jsem se jako dozvěděl. Já jsem vystudoval střední školu a jsem vlastně vystudovaný účetní, v uvozovkách juniorní účetní. A ta práce mě natolik nebavila, že jsem se rozhodl dělat roboty. Ale dostal jsem se vlastně k tomu díky vlastně Denise, která řekla, že bych měl k tomu předpoklady, vlastně se zařadit trošku do toho IT, začít s nějakým jako programováním a tak dále. Tak jsem vlastně od té chvíle se věnuju vlastně už 4 roky těm robotům a různým automatizacím. A vlastně takhle jsem se k tomu dostal. Prakticky jako náhodou. Hezký. Já si vlastně, když si vybavu rozhovor s Denisou, což je vlastně třetí díl našeho Bytecastu, tak vlastně ona říká, že je spousta těch úkonů, který se dá automatizovat, a to si představím, že asi byl taky nějaký point toho, proč ti ta práce nebavila, že to je hodně přepisování a tak dále. Měl jsi to třeba stejně, ona tohle to hodně zmiňovala. Jo, určitě. Já jako nemám rád takovou tu rutinní činnost, to mě naučila právě jako ta Denisa, ale díky vlastně těm robotům, tak vlastně, když se to nastaví, tak je to něco, co jsem vytvořil já, je to něco, co se může opakovat, něco, co můžu v vozovkách jako zušlechťovat, je to prostě prakticky jako co robot, to jako malý dítě, který jako se prostě posouvá dál a dál a šetří tím práci vlastně účetnímu týmu, HR týmu, vlastně celé firmě, případně i těm klientům, kterým ty automatizace nastavujeme. Než se úplně posuneme do té části, jak to nastavuješ, mě by možná zajímalo nějaký první kroky, jak jste vlastně začínali s tou automatizací? Vlastně v Dizvanu, tak tam bylo prvotní úplně stejně jako snad u každé firmy, je stanovit si to, co chci automatizovat, nějaký ty procesy, které prostě chceme nahradit tou automatizací těma robotama, tak to byl první krok. Z fleku jako každá firma, každý člověk dokáže vyjmenovat aspoň 5 procesů, který jim vadí, který se prostě furt opakujou, je to rutinní činnost. A tohle jsme měli vlastně i my. A potom následuje výběr nástroje vhodného pro tu danou automatizaci. Každý proces může mít trošku jiný, něco může být kombinace více nástrojů. A posledním krokem bylo vlastně v našem případě jako zaučení s tím nástrojem, naučit se, jak to funguje, jak to celý nastavit a pak už byla jenom realizace a v tu chvíli už začala úspora vlastně času a peněz. Mě by možná zajímalo, jestli teda říkal, že musíte identifikovat ty procesy, tak asi ten identifikátor je teda to, že je to opakovatelný, nějaký rutinní. Dají se třeba automatizovat i procesy, které nejsou rutinní? Určitě. Tam spíš bych řekl, že je důležitý, aby se to prostě jako opakovalo, že to není jako jednorázová činnost. U těch jednorázových činností je to takový ošemetný, že ne vždycky může dojít jako k nějaký úspoře času, spíš je to jako, když je člověk líný a nechce se mu to prostě dělat, tak jako si to jednou nastaví a musí to 1000krát zopakovat. V tu chvíli jako je to jako vhodný, ale nemusí to být jako úplná rutina, lze udělat i jako složitější. Já se vlastně ptám jakoby v tom smyslu, jestli se třeba to dá i nastavit nějakým způsobem jako dynamicky, že si třeba vytvoříš nějaký jako rozhodovací strom.
Určitě. A když nastane nějaká věc, nebo se třeba něco má udát, tak jakoby se to stane jenom z tohle pohledu, nebo jestli vyloženě opravdu jenom takový ty jako... Ne. Jako tam záleží, jaký podmínky se nastavíš, když máš scénář, že z bodu A do bodu B, ale do toho ti přijde nějaký scénář C, tak potom vlastně změníš trošku ten proces. Ale je potřeba zase nastavit i ten další scénář. OK. Mě by možná ještě zajímalo takhle na ten začátek, jsou nějaké technologie, které jsi musel naučit, aby si mohl automatizovat ty procesy? Je dobrý umět dobře s Excelem, teda, ale to je jenom kvůli tomu nástroji, který jakoby v Disonu využíváme. Jinak tam je potřeba mít jako logické myšlení a nějakým způsobem umět jako trošku s počítačema. Vědět prostě, co je webový prohlížeč, vědět, co je ten Excel, umět vlastně s účetním softwarem, prakticky umět s těma systémama, se kterýma má ten robot pracovat a ve kterých chci já automatizovat, tak je dobrý jako je nějak znát. Ten systém, který používáte, tak vlastně teda si říkal, že je na bázi toho Excelu. Máš třeba zkušenost i s nějakýma jinýma nástrojema, který nevyloženě potřebují ten Excel, ale... Jo. Já si vlastně vyvíjím svůj vlastní nástroj, protože ne vždycky jakoby ty ostatní nástroje, ty externí, tak mi vyhovují na 100%, takže jsem se rozhodl vlastně investovat svůj čas ještě do tohohle. Jinak vlastně se tam dá používat ještě Power Automate, to je super nástroj. Ve spolupráci s tebou tak vlastně Kebola, to je taky super nástroj. Nedám dopustit na VBAčka, je to vlastně kodovací jazyk Excelu, ale nastavíš jednou a v tu chvíli nemusíš už vlastně upravovat žádný Excel, je to všechno prakticky na lusknutí prstů. No a taky výborný je programovací jazyk Python. To tam nastavíš taky úplně jakoby všechno. No. Ale to už je trošku složitější, tam už zabrouzdáváme víc jakoby do toho programování, než do toho low-code, no-code. Já právě si vybavuju, že i ten Python je poměrně hezký i na tyhle ty procesy. Dá se tam vlastně udělat i ten web scraping, což je vlastně vytahování informací z webových prohlížečů. A právě mě zajímalo, jestli i je to nějaká oblast, který se vlastně jakoby pohybuješ, děláš to pro ty klienty. Děkuji ti za tohleto představení. Já bych se tě teďka chtěl zeptat, jaký jsou za tebe vlastně 3 hlavní cíle nebo největší výhody té automatizace. Proč by to vlastně ty podniky měly zavádět? Nebo tak... jestli jich máš víc, nemusí to být. Ne. 3 jsou tak jako akorát, víc většinou už jako lidi nezajímá. Je to určitě sjednocení procesů. Jakmile firma chce automatizovat, je dobrý u těch procesů si jakoby sjednotit, aby každý dělal stejně, aby každý očekával ten samý výstup. Takže už jenom to sjednocení procesů v té firmě ušetří hromadu práce, protože daný člověk, jakoby zaměstnanec, bude nenahraditelný, já to nerad takhle říkám, ale zastupitelný v případě čehokoliv, tak i tím se vlastně to zrychlí. Potom je tam úspora času, zaměstnanec, ta firma už nebude muset řešit, jestli ta daná činnost je hotová nebo není, protože vlastně tou automatizací to bude jakoby vždycky hotový a bude to rychlejš a přesnějš. A ta třetí, bych řekl, ta přesnost. Je to vlastně ten výstup bude vždycky stejný. V případě těch robotů vlastně, tak tam se bavíme o tom, že robota naučím to dělat tímhletím způsobem, on to tímhletím způsobem 1000krát zopakuje, takže ten výstup je po každý stejný. Jo. Ty jsi zmiňoval tu zastupitelnost a v uvozovkách to jakoby nahrazení. Myslíš si, že to spíš jako těm lidem jako usnadní tu práci, nebo jaký tam vidíš jakoby ten přínos? Protože dost často ty lidi se toho můžou třeba bát, že jim bereme práci takzvaně, tak myslíš, že... Třeba jako když se na to takhle podívám a zase vrátím tomu rozhovoru s tou Denisou, tak ona vlastně říkala, že to zvyšuje ten lidský potenciál a vlastně uvolní to ty ruce pro nějaké další činnosti. Já jsem jako nechtěl tady použít slovo nahraditelný, protože to jako vlastně evokuje ten negativní pocit z toho, že vlastně je každý nahraditelný a že nás jenom nahradí jakoby umělá inteligence, roboti a tak. Já spíš jako tam mám rád tu zastupitelnost, že vlastně ten člověk už nemusí dělat tu jednu danou činnost, která vlastně ho zdržuje
můžeme se bavit o stahování PDF bankovních výpisů. To je prostě úplně zbytečná činnost, která vlastně je jenom o tom, že člověk jako kliká na stáhnout, přepne si klienta a stáhne jakoby další, přejmenuje ten soubor a potom ho uloží někam na OneDrive, SharePoint a tak. Úplně zbytečná jako činnost. Některý účetní tak vlastně na to odvětí to, že oni se u toho odpočinou, tak vlastně tam už je spíš to, že radši bych to dal takhle nějakou tou automatizací, úplně to prostě nahradil tu činnost a ať si ta účetní jde vlastně jako třeba na kafe, ať se jako odpočine, takhle jako musí prostě jenom klikat a stahovat, přepisovat. Je to možná odpočinková činnost, ale vlastně jako k čemu to bude dělat, když tako. Přijde ti z tvý zkušenosti, že možná jakoby říkáš, že to odpočinková jakoby činnost, tak jak když vlastně monotónně klikáš, že vlastně je to i náchylnější k těm chybám, nebo to tak není? Určitě, jakmile člověk prostě kliká furt na ty samé místa, tak už se to stane, člověk prostě vypne tu hlavu, přestane přemýšlet a už jenom, já nechci říkat jako tupě kliká, ale ono je to takhle pravda, člověk nad tím nepřemýšlí, uloží to, třeba to uloží je špatně a ten robot vlastně ví přesně, má přesně stanovené cesty, ví, jak to má udělat. Nestane se, že to přejmenuje trošku jinak, pokud tam nenastane nějaká jako samozřejmě chyba. Může se to stát, je to jenom systém. Ale 100% vlastně je tam ta chybovost z té monotónnosti. Ty jsi ještě zmiňoval vlastně tu informaci o tom, že vlastně ten proces je hotový, že ten proces se dokončil. V tomhletom stylu nastavujete i nějaké třeba upozornění, nebo je tam nějaká jako notifikace pro ty uživatele, že tento proces skončil, v případě, že třeba neskončil a je tam nějaká chyba, tak je tam nějaká komunikace, nebo jak tohle to funguje? Jo, určitě. To jsou právě ty scénáře. Některé procesy vlastně tým nepotřebuje vidět, že byly dokončený, protože vidí ten výstup, vidí to, že to mají někde uložený, nebo vlastně se nic neukládá, jenom se něco kontroluje. A v případě, že potřebují být informovaný o tom, že nějaký proces doběh a potřebují vědět výsledek, tak se může zaslat e-mail, může se udělat příspěvek na Teamsech, může se může napsat SMS-ku, může dělat vlastně jakoby cokoliv dle preference toho, kdo potřebuje dostat tu notifikaci. Tam vlastně je to všechno jakoby o tom nastavení a o té domluvě. Ale jako z praxe třeba teďkom poslední proces, který jsem nastavoval, je moc pěkný. Jedná se vlastně o import vystavených faktur a tam fungují několik notifikací. Pokud se nenajde partner nebo předpis za účtování, tak se vlastně pošle Excel přímo s informacemi, o jaký faktury se jedná, ale i přesto dojde vlastně k zaúčtování, ale ta účetní ví, že číslo 123 má neznámý předpis a už ví, že musí jít jenom k této jedné faktuře a tam to opravit a případně jakoby zaslat nějaký pravidlo, jaký zaúčtování tam má být jako příště. A takhle tímhletím způsobem se vlastně ten proces sám jakoby adaptuje a už vlastně nedochází k takové chybovosti. Takže v podstatě ta práce pak té účetní je vlastně validace a nějaká kontrola. Přesně tak. To, co by vlastně ta účetní měla dělat, tak vlastně díky tomuhle jako dělá. Nemusí to zadávat, je to zbytečný, je to vlastně v systému, je to v importovatelném formátu, tak proč by vlastně přepisovala jedna ku jedný to, co už někde je. OK. My se teďka bavíme i o nějakých teda jako vyložení těch aktivitách v tom účetnictví. Seš mi schopnej popsat, kde se to všude dá jakoby použít? Je to vyloženě jenom jakoby ta oblast toho účetnictví, nebo jak třeba vypadá ta automatizace těch interních procesů? Máš mi nějaký příklad? Já vždycky říkám, že jako automatizovat se dá úplně všechno, jde jenom jakoby o čas a o budget. Robot jako umí jako kompletně všechno jakoby automatizovat. Ale já mám zkušenosti převážně jako s těma účetníma procesama, ale určitě se dá takhle ušetřit práce jako i HR, i v různých jako dalších odvětvích. Ale je to furt jakoby systémový robot, takže to, co vlastně já nastavuju, si jako člověk nemůže představit pod tím, jako když jezdí robotický vysavač, anebo jako ve firmách v těch výrobních, když jsou takhle na páse a tam vlastně jezdí ty ramena a šroubujou třeba telefon nebo něco takového, tak tohle to ne. Je potřeba to mít vždycky jakoby v systému, je to třeba mít v počítači a to, co tam je, tak vlastně to už se dá tímhletím automatizovat. Takže vlastně jenom ty počítačové procesy, software, procesy. Nějaké klikání.
chození na nějaký webový prohlížeč, stahování dokumentů a tak dále. Jako ty nejčastější procesy jsou právě jakoby sbírání informací z nějakého webu nebo z desktopové aplikace, stahování nějakých souborů anebo upload nějakých informací. Takže vlastně, jak jsem zmiňoval, stažení vystavených faktur, transformace těch dat, buď pomocí jako Pythonu, VBAček, nebo vlastně i tím robotem, a potom následný import do účetního systému. A tam je právě dobrý to, že účetní systém nemusí podporovat importy, nemusí podporovat API, vlastně ten robot to může buď to přepisovat do buněk, anebo když už jakoby to API má, anebo vlastně má podporu těch importů, tak se to může importovat, ten proces je rychlejší, ale vlastně robot jako tomu nezáleží, jako, jak ten systém co podporuje. Rozumím. A mě ještě zajímá vlastně, jestli by si do toho zařadil, protože to je podle mě ještě furt téma, to vyčítání těch dokladů. Dá se to pod to zařadit, nebo je to úplně jakoby oddělená větev? Za mě je to oddělená větev. Jako určitě, pokud firma obdrží vždycky 1000 faktur od stejného dodavatele, který má pořád stejný schéma, tak lze nastavit, aby robot jakoby si skopíroval, stáhnul informaci z nějaký pozice XY, což je jakoby na obrazovce, a tuhletu informace vlastně převed do toho účetního systému, ale jakožto vyčítání, tak to vlastně není. Je to prostě, to vyčítání je jenom nějaký strojový učení toho, kde se nacházejí informace na té faktuře, ale já to vyčítání jako podporu. Mně to přijde jako hezký nástroj, šetří to práci, ale ta firma jako tomu musí věřit a musí tomu dát ten počáteční čas. Rozumím. Mě vlastně to jenom tak jako evokuje, že když je to proces toho předpisování, tak jestli se to vlastně do toho neřadí nebo ne, protože vlastně tím vyčítáním zautomatizuješ ten výběr těch dat, pak jakoby ten import, tak mě to jenom zajímalo, jestli to máš jakoby spojený nebo ne. Ale samozřejmě jde to napojit na to vyčítání, že vlastně když není ten přenos mezi těma systémama, tak samozřejmě z vyčítacího nástroje to lze stáhnout a potom to lze jakoby někam přendat. Rozumím. OK, takže ano i ne. Ano i ne, je to složitý. Jako když do toho ten člověk jako investuje ten čas a nastaví jako veškerý výjimky, že to bude prostě na milion řádků jako to nastavování, tak asi ano, ale jako nedělal bych něco, co už jakoby existuje. Co už existuje. Takhle. Rozumím. Teď bych chtěl přejít do toho, jaký vlastně ty eviduješ nebo vnímáš jako výzvy spojené s tou implementací těch technologií. Teď jsme trošku nakousli tady tohleto propojení toho vyčítání a s tou automatizací. Ty si říkáš, že to má poměrně hodně jakoby řádků, tak asi je nějaká výzva i třeba v tom, jak je ten úkon složitý, nebo jsou tam nějaké takové výzvy při té implementaci? Je to asi jako největší výzva toho. Když je ten proces složitý, je tam spoustu výjimek a to jakoby je u jakýhokoliv procesu. Když prostě má junior účetní, třeba se tady budu hodně motat kolem toho účetnictví, ale má jako vyčíst doklady, tak je to jasně daná jako činnost, ví, co má kde být, vyčíst datum, částku, jako DPH a tak dále. Ale pokud by už junior účetní měl udělat jako DPHčko, zkontrolovat to na základě jako tisíce pravidel, tak to už je trošku složitější. Takže právě takhle se na to musí koukat i v rámci těch robotů a té automatizace. Čím víc výjimek, tím složitější procesy a tím jakoby dražší a delší ten vývoj jako je. Ale pokud jako firma má právě ty rutinní jednoduché činnosti, na který najímá, já nevím, desítky vlastně jako nějakých juniorních pracovníků, tak vlastně to stahování těch jako výpisů, tak v ten moment vlastně se to tam jako vyplatí. Ale určitě jdou udělat jako i ty složitější, ale je potřeba jako počítat i s tím jakoby delším a dražším vývojem. Rozumím. Vnímáš tam i třeba nějaký jiný ty výzvy? My jsme se hodně s Denisou bavili i jako z toho pohledu toho managementu, nějaký change management, jak to prodat těm lidem, hodně s nima komunikovat ohledně toho nastavování, že jim to sice vezme tu práci, ale usnadní jim to další ty aktivity. Ono je potřeba jako ten tým o tom přesvědčit, jako, že je to jako dobrý. Ono se to nezdá. Mně už to přijde taková jako banalita, že
nastavíme proces, oni už to nemusí dělat, tak si řeknu jako jo, tak to je super, můžu si zajít na kafe, můžu vlastně zavolat tomu klientovi, se jakoby spokojen se službama, můžu mu dát jako nějaký poradenství, ale těm lidem vlastně to takhle jako neevokuje a jim přijde, že vlastně oni už nebudou mít co dělat. Že vlastně já to dneska nastavím a zítra vlastně oni, co oni budou dělat. No ale ono se vždycky jako něco najde. Ty zaměstnance to vlastně musí posouvat dál v rámci té jako odbornosti a oni potom budou mít čas na to se buď to vzdělávat, nebo vlastně dávat jako tomu účetnictví, jakožto tomu zaměstnání jako nějaký hezčí hábit, aby jako to bylo atraktivnější pro ty jako mladší studenty, protože teď už jako jsem přednášel na několika školách a tam prostě jako na otázku, kdo chce být účetní, tak jako nikdo neřekl jako ano. Takže se snažím i tímhletím tohleto hezký zaměstnání jako trošku zefektivní, to vlastně jako zlepšit v očích těch mladších, no, že my hodně, podle mě teďka vyrůstáme v těch technologiích, máme všichni telefony a tak dále, takže si myslím, že úplně to není lákadlo pro ty mladší generaci, přepisování, ťukání dat do účetnictví, tomu rozumím. Radku, můžu tě poprosit, řekl bys nám nějaký příklady implementací? My jsme se hodně bavili o těch jednotlivých částích, ale třeba co je za tebe jakoby nejhezčí příklad té implementace, jak to tomu zákazníkovi třeba pomohlo, nebo třeba interně a jaký z toho pak byl výstup? Určitě máme vlastně jednoho klienta, ta implementace funguje, já plácu asi 2-3 roky, od té doby jsem na ní nešáhl. A původní jako zadání nebo žádost od klienta bylo to, že potřebuje mít ve 2 ráno každý den naimportovaný interní doklady v účetním systému, protože na to mají navázané nějaké svoje systémy, vyhodnocování vlastně dat z účetnictví a neznám člověka, který by jako dobrovolně každý den stával ve 2 nebo ve 3 ráno a zadával tam jako interní doklady kvůli nějakému klientovi, který prostě chce mít jako hezký data každý den. Tak vlastně v ten moment jsme domluvili ten proces, já jsem stanovil ty pravidla, že to musí ukládat někam jakoby Excel, který bude připravený a vlastně pokud ho tam uloží, tak robot jde a vlastně importuje ty data do účetního softwaru a oni na tom základě si potom stáhnou ty jejich informace a už se s nima zase dělají jakoby to svoje. Další jakoby hezký procesy jsou stahování těch PDF výpisů, ne všechny banky jako podporujou přes API stahování PDF. Teď, co jsem tak zkoumal, tak už to podporuje FIO, takže tomu se jako začnu teď do budoucna věnovat, trošku tomu API a tomu stahování tohodle. Ale ty ostatní to třeba neumí a zase opět chodit každý měsíc, každý den, každý týden a stahovat ty PDF výpisy je prostě otravný, abych to nedělal, prostě mě to jako fakt nebaví. Tak a tohle je taky krásný příklad toho, že tam nastává vlastně ta návratnost té investice z toho vývoje prakticky okamžitě. Já mám tady dotaz u toho API a toho stavování těch dokladů. Já se teda jakoby moc nezabývám nějakýma bankovníma výpisama a podobně, ale zajímá mě vlastně, ty si říkáš, že stahuješ vyloženě to PDF, nebo se dá stáhnout i nějaký jako datový zdroj, JSON nebo něco takového? Cokoliv se dá. Co podporuje banka, tak to jakoby to dokážu stáhnout. Většinou to bývají ty PDFka, měsíční, denní, týdenní, a potom už jsou to importní soubory, které vlastně se dají přehodit vlastně do toho účetního systému a tam můžou být GPC, KPC, myslím, že je na příkazy, ale to se dá, myslím, že stáhnout taky, CSV, XML, prostě to, co ta banka jako podporuje. Tam já možná ještě jakoby tady zmíním to, že vlastně toho robota si člověk může představit jako klasického uživatele, který se přihlásí do banky a vidí tam ty tlačítka stejně vlastně jako ten uživatel, vidí ty texty a na tom vlastně já tam zadám tu automatizaci, proto je to tak rychlý, proto je to tak vlastně efektivní ten proces, že on zvládne nastavit vlastně každý bez nutnosti znalosti té API nebo EDI komunikace a tak dále, že vlastně každý ví, jak jít do banky, jak stáhnout to PDF, zná tam ty pravidla, tak vlastně toho robota naučí. Otevři si webový prohlížeč, přihlaš se, klikni na stáhnout výpis, překlikni si na klienta a vlastně pokračuj tímhletím způsobem, než projedeš celý seznam klientů, tak vlastně jako to funguje, čili on zvládne cokoliv.
zvládne jako skopírovat ty informace z webu, pokud není třeba žádný ten cloudný výstup vlastně v tom XLMku nebo v CSVčku a tak dále. Jo, super, děkuju. Teď mě možná zajímalo, jaký jsou třeba ty hlavní faktory toho úspěchu, že se to podařilo. Máš tam něco, co vlastně jako je potřeba splnit nebo udělat tak, aby to opravdu jako fungovalo? Je potřeba si jako ten proces představit tak nějak jako ze zhora. Že jako pokud se například nestáhne to PDF-ko, co se má jako potom stát, protože se stává běžně, že jako prostě banka má výpadek, něco se nestáhne, nějaká aktualizace, tak je potřeba si stanovit co nejvíc jako scénářů těch negativních, co by kdyby. Ty pozitivní je jasný. Přihlásím se, stáhnu, proces dokončený a jdeme to do hospody. Ale pokud vlastně to jakoby takhle nepůjde, je potřeba tam stanovit ty výjimky. Takže ty v podstatě dostaneš ten proces od těch lidí, což občas může být i náročný zjistit, ale ty to musíš teda jakoby domýšlet, musíš namapovat všechny ty co se stane, když se něco nepovede a všechny ty jednotlivé ty části v tom procesu. Takže to, když splníš a správně to jakoby definuješ, tak ten proces jakoby běží. Tak ten proces běží. A nemusí vlastně se na něj potom jako šát. Jsou tam furt nějaký faktory, které to třeba můžou zastavit? Jo? Jo, stává se, taky záleží, jako s jakýma systémama člověk pracuje. Když pracuje čistě jakoby na automatizaci interních procesů, třeba na OneDriveu, na Windows vlastně prostředí, tak tam je toho míň, protože se to všechno děje jakoby v pozadí, ale pokud čím víc jakoby ten robot pracuje s tím vizuálem té stránky, aplikace, tak tím víc je to náchylnější jako k té chybovosti, protože všechny systémy se mění, upgradeujou se, mění se polohy, názvy jako tlačítek a tak dále a ten robot potom jakoby neví, kam má třeba kliknout. Například změní se tlačítko přihlásit se na přihlásit a vlastně on už v ten moment nemusí jako to tlačítko správně najít a už se jakoby třeba nepřihlásí. Takže tam je potřeba si tohleto ošetřit, že stanovit to tlačítko s názvem, aby hledal jenom slovo přihlásit. A potom, když se to jakkoliv změní třeba na to přihlásit se, tak on už jako ví, že je to samé tlačítko. A takhle je potřeba nad tím jakoby přemýšlet do budoucna. Ale ta oprava čehokoliv, tak je tam jako extrémně rychlá. API se opravuje měsíc, tady to se opravuje v řádu třeba 1 hodiny. Super. Takže máš nějakou pak i hotlinku nebo něco takového, kde ti píšou klienti, že se to třeba zastavilo? No, jako já reaguju jako rychle, ale nestává se to zase tak často, jak by si člověk myslel. Je to prostě, čím líp se ten proces nastaví, tím méně ty jako lidi volají a jako nestává se to zase tak často. Ještě by mě možná zajímalo, máš nějaký třeba ty jako pro sebe interní rozhraní, kde ty vidíš, který ty procesy běží, který si zastavili a tak dále? Jo, má to, jako každý systém to má log, takže tam se můžeš podívat, co doběhlo, jestli to doběhlo jako úspěšně, neúspěšně, kde se to zastavilo. Systém, který vlastně používáme, tak ten i vyskrínuje v obrazovku a ukáže ti přesně, jakoby, co se tam stalo, takže líp se to dohledává. A já se právě nechávám posílat notifikace za každý úspěšný anebo neúspěšný proces, takže já vím hned, jakoby, pokud se něco stane. Na e-mail, přes Teamsy, jakkoliv. Ale já to mám, jako, já už vím, který procesy běží normálně, takže jako... Nechodí ti všechno? Nechodí, to bych se zbláznil, to už bych jenom mazal, to je... Robot na mazání e-mailu od robota. Jo, přesně tak, zkontroluji, jestli to proběhlo úspěšně, a když tak mi to vymaž. Mě by možná ještě zajímalo, když se tady bavíme o těch opravách, tak jaký je třeba poměr tvý činnosti, jako kolik je poměr nastavování nových procesů a třeba ta oprava, máš nějaký jako přehled o tom, kolik času ti? Na ty opravy bych řekl, že je to třeba 7 hodin měsíčně, ale bavíme se, že máme 50 procesů, které běží prakticky 24/7. Takže
není to zase tak jako hrozný a většina těch opravovaných procesů, tak ty bývají měsíční nebo kvartální. Ty, co vlastně neběží zase tak často, tak tam je horko těžko, jako se najde ten scénář negativní, protože ten proces neběží zase tak často. Ty procesy, co běží denně, ty jsou jako nejlepší za mě, protože na tu chybu přijdeš hned, můžeš ji opravit, protože když to nedoběhlo, tak to můžeš pustit znova a ten výsledek vidíš jako okamžitě. A druhý den si ověříš, jestli je to vlastně správně. OK, super. Děkuju ti za tu část. Možná by mě ještě zajímalo, hodně jsme se bavili i o těch výhodách. Mě by zajímalo, existují tam nějaké jako překážky v té implementaci? Narazil jsi na něco, že by to klient chtěl implementovat a pak projdete třeba nějakou analýzu, projdete ty jednotlivé procesy a vlastně se ukáže Ano, já o tom procesu jakoby tak jako tolik nerad mluvím. Jedná se i vlastně o to vyčítání. Měli jsme vlastně proces, kde klient chtěl vyčítat informace z pokut, co jim chodí vlastně od jejich kurýrů a tam byla představa od klienta trošku jiná, než vlastně jaká byla představa z naší strany a ta implementace jako časem byla neúspěšná, takže ten proces jakoby skončil, ale vlastně od té doby i vlastně předtím tak vím, který procesy mají ten smysl a pokud nemají, tak jako na to rázně jako upozorňuji, že prostě ten proces, jakoby, že se mi do něj nechce, protože třeba bude hodně poruchovej, budeme se potřebovat do něj investovat víc jako a víc prostředků, pořád ho jako udržovat a dost často to bývá právě jako na to vyčítání některých informací, třeba jako z nějakých dokumentů, z PDFek, ani ty vyčítací nástroje nejsou 100% a ty tomu investují vlastně veškerý svůj čas a peníze a vlastně tady robot, který by měl přenášet nějaké informace, hledat to z webu, tak vlastně v tomhletom případě nebude tak úspěšný. Takže tohle je jedna jakoby z věcí, že jako pokud cítím, že ten proces jako nemá smysl, tak to jako řeknu, upozorním, když s tím ten klient jako souhlasí, že jako s tím počítá, tak do toho jdeme, ale snažím se ho vždycky jako přesvědčit, že jako je lepší třeba v tomhletom případě zařadit ten vyčítací nástroj a na tom základě vlastně potom pracovat dál. OK. To já si myslím, že je taky hodně důležitý v této části, protože samozřejmě se v tom pohybuješ více, už víš, co funguje, nefunguje, tak asi tomu klientovi říct, na co se to hodí, na co se to nehodí. Každopádně musím říct, že je to jako hezký příklad toho, co se s tím taky dá dělat, i když to třeba nevyšlo. Teď by mě zajímalo, jaký jsou vlastně nejčastější obavy v těch firmách. Já nevím, jestli třeba přijdeš i do kontaktu vyloženě s těma pracovníkama v té firmě, když třeba analyzujete ty procesy, nebo jestli to předává třeba nějaký řídící, vedoucí, manažer. Interně vlastně přicházím do styku s těma, co to zpracovávají pořád, tam je to prakticky s nikým jiným jako nejednám, ale pokud se jedná jako o nějaký externí klienty, tak tam to z začátku bývá takže se to představí vlastně vedení, domluví se nějaký jako ty procesy, které se mají automatizovat a potom na základě jakoby domluvy, buď to mají oni připravený nějaké zadání, většinou to bývá ve Wordu nebo nějaký video a v ten moment já už nepotřebuji jakoby přijít do styku s těma zpracovatelema, ale pokud máme přijít na to, jaký procesy jsou vhodný, co vlastně ta firma potřebuje jako automatizovat, tak já potřebuji s těma lidma jako mluvit, potřebuji jako vidět, jestli se jim to jako i líbí, jestli jako jim to dává smysl, nebo aby jsme nenastavili automatizaci na čtvrtku procesu a jim to vlastně ve finále přidalo další práci, protože to musí zkontrolovat a případně to jako nějak složitě opravovat. Takže je vždycky lepší, když s těma lidma jakoby i komunikuju já, není to potřeba dávat jenom na to vedení, ale pokud to vedení to chce mít jenom jakoby pod sebou, tak jako není to problém, ale může se stát, že to prostě se hrozně prodlouží a nebude to tak efektivní. Radku, můžu tě poprosit, teďka bych se chtěl podívat trošku na současnost a nějakou bližší budoucnost. Sleduješ nějaký trendy nebo inovace v této oblasti, které třeba přichází na ten trh a je tam něco, co bys si třeba chtěl implementovat pro zákazníky nebo co je teďka hodně trendy? Mně se strašně líbí ty LLMka, jako ChatGPT,
když vyšlo 4.0, za mě jako super nástroj, šetří to spoustu času, co můžu, tak do něj dávám nějakou úpravu základních jako e-mailů, ten zbytek samozřejmě, co je nějakým způsobem, ne tajný, mi vypadlo to slovo, ale citlivý jako informace, tak ty do toho jako nikde nedávám, ale je to super, jako ušetří mi to strašně moc času s tím, že vlastně já neumím tolik psát jako hezký e-maily, takže tím vždycky jako proženu, aspoň si nechám jako poradit od toho, ale časem se to jako zlepšuje. Tak vlastně ta umělá inteligence je za mě jako super nástroj a kdo ho nevyužívá, tak vlastně šidí sám sebe jakoby v současné chvíli. A teďko nově vlastně myslím si, že se to jmenuje Gemini, tak vlastně od Microsoftu, tak to je za mě věc, která udělá obrovský boom vlastně v interních procesech. Už jenom, když má firma spoustu interních jako interních směrnic a člověk se v tom snadno ztratí, není si jistý, tak co jsem si tak pročítal, tak je možnost vlastně to napojit na tyhle interní jako dokumenty a na první dobrou ta umělá inteligence vytáhne tu informaci z těch směrnic a tomu uživateli to vlastně poskytne během pár vteřin, aniž by to musel složitě hledat, anebo tím otravovat v uvozovkách jakoby někoho, kdo ty interní směrnice zná. Mě by možná zajímalo, zkoušíte to nějakým způsobem jako třeba implementovat do těch procesů, nebo napojuješ to nějak třeba na toho robota nebo něco takového? Snažím se, těch procesů samozřejmě tolik není. Vždycky jakoby ten výstup od té umělé inteligence, který by měl jít někam na sociální sítě nebo právě na ty klienty, tak radši jako zkontroluju, nikdy nevím, jako jaký výsledek z toho vyjde, i když jako ten prompting ten výsledek jako líp jako směřuje, ale tolik těch procesů s tou umělou inteligencí ještě nemám, tam je spíš i to, že do toho nástroje, kdyby se to dalo jako naimplementovat, že ta umělá inteligence hned označí třeba řádek, který má potenciální chybu, nebo udělá nějaký návrh zlepšení toho kódu, aby to bylo rychlejší, přesnější a tak dále. Tak to se mi, jakoby ten koncept se mi líbí. Ale zatím jsem nenašel žádný proces, který by šel jako přímo napojit s tím například ChatGPT nebo Gemini. Je to možná tím, že si ještě nejsme úplně 100% jistý těma výstupama z toho AI? Určitě. Myslím si, že určitě. Že dost často právě i bývají případy, že to AI halucinuje, dává třeba nějaké nepravdivé odpovědi, tak možná to může být důvod, proč to ještě... Určitě, ale tam je zase jako důležitý ten prompting, naučit se vlastně, jak to zadávat, když nechce, aby ta umělá inteligence lhala, tak jej poskytnou vlastně, z čeho má čerpat, takže nejlíp jako nějaký soubor, proto jako ty interní směrnice jsou super na ten proces s tou umělou inteligencí, že se poskytnou ty interní směrnice a vlastně ta umělá inteligence hned ví, z čeho má čerpat a už se vlastně nevymýšlí, protože má pracovat jenom s těma souborama. Jaký ty dovednosti by si dneska měli zaměstnanci osvojovat v rámci tyhle třeba oblasti? Vidíš tam něco, co by se měli učit, tak aby i s těma novýma technologiemi, pokud se do toho přidá nějaký AI a tak dále, co ty vnímáš, že by se měli učit nebo nějakým způsobem si osvojovat? Já si myslím, že jako člověk nemusí být ajťák pro to, aby uměl dobře jakoby s těma technologiemi. Je to spíš o to, že jednou týdně si jako sednou a projít si novinky těch softwarů, které jako vyšly za tu krátkou dobu. Třeba ty účetní systémy neustále jakoby inovujou v této době, kdy prostě těch systémů je hromada, tak se jakoby tímhletím předhánějí a za týden nebo možná i za měsíc, tak se toho stane jakoby tolik, že to, co nefungovalo před tím měsícem, tak teď už je vlastně automatizovaný přímo v tom účetním softwaru. Takže já pravidelně právě si pročítám i
informace, co bylo v nějaké aktualizaci, hned to testuju, jestli je to jakoby použitelný ve firmě nebo není, kdo to využije, i pro klienty, jako který přijdou s nějakým dotazem, jak by se dalo co automatizovat, tak se jim snažím jakoby vždycky říct, že je lepší projít nejdřív ten systém, ve kterém pracuji, co to nabízí, než začnu implementovat nějakou třetí stranu. Protože je to furt jako nějaký výdaj navíc, musím se s tím nástrojem zase naučit a furt je lepší jako mít ten jeden a ten si nastavit správně, než to outsourcovat nějakým jako dalším nástrojem. Takže určitě první věc je jako ta... 100% využít ten systém. 100% využít a nastudovat se ho. Jo. Než jako, když bych dal jako příklad, proč bych upravoval každou fakturu zvlášť, když vím, že v každý je stejná chyba, označím si to hromadně a hned to jako upravím všechny naráz. Ale někdo to třeba neví, že to jde a tak s tím stráví 5 hodin, že vlastně tu jednu informaci fakt jako tímhletím způsobem opravuje. Takže to je jakoby ta věc, že automatizovat může úplně každý, ale je důležitý jako ten systém znát. No na to je poslední otázku. Jestli bys nám teda řekl, jaký jsou vlastně kroky, které by firma měla podniknout, když by chtěla začít automatizovat ty procesy. Máš nějaký třeba základní rady, co by měli udělat pro to, aby s tím mohli začít? Určitě. Jak už jsem zmínil, tak první věc, identifikovat ty procesy, které jsou vhodné k té automatizaci a ty, co mají prakticky okamžitou jako návratnost. Jedná se fakt o ty rutinní, nudné jako činnosti, které trvají tomu jejich týmu, ať už jako marketing, účetní a tak dále, tak jim trvají strašně dlouhou dobu a prakticky jim to jako z nich saje tu energii, kterou můžou věnovat nějakým důležitějším věcem, tak to je jako určitě ta první věc. Je potřeba si to stanovit, udělat to zadání a stanovit si, jakoby, co od toho očekávám. A pokud se jedná o proces, který běží 24 hodin a já tím uvolním jako práci 2 lidem, tak jako i se připravit na tenhle scénář, že je potřeba si říct, jako co s tím časem jako budeme dělat. Že prostě kam to budeme jenom investovat, protože jako vyhodit člověka jako to není jako cesta, je spíš jako je potřeba ten tým posouvat tímhletím způsobem jako dál. Další je výběr toho vhodného nástroje. Ne každý proces jako je vhodný třeba pro toho robota. Pokud se jedná třeba o to vyčítání těch informací z PDF, z Wordu a tak dále, tak je lepší jako uvažovat třeba i o těch vyčítacích nástrojích. Takže tam určitě bude ten výběr toho nástroje a pak si stanovit někoho, kdo to jako naimplementuje. Jako jestli to budou dělat interně, tak je potřeba člověka proškolit, případně najmout někoho specialistu na to, který už to bude umět a bude pro ně jakoby ten proces dělat. Ale jak říkám, je to vlastně low code nástroj, takže se s ním naučí rychle prakticky každý a i majitel té firmy, pokud má volný čas, což se většinou nestává, tak jako si dokáže nějaký ten proces nastavit sám. Ale samozřejmě specialista to dokáže udělat rychlejš a kvalitnějš. Já když jsem nastavoval ze začátku, tak tam bylo spoustu chyb, ale jako nastavil jsem to. Jo, fungovalo to, ale dneska, když se kouknu na ty počáteční jako procesy, tak by potřebovali nějakou revizi. Tak asi určitě, když si vezmeš nějakého specialistu, třeba externě, tak má zkušenosti z dalších firem a podobně. Takže tam určitě je nějaká potom přidaná hodnota z těch zkušeností. Určitě. Jo, i vlastně on se setkal s tím, co řeší jedna firma, tak se s tím setkal už jako 100krát, protože to samý řešil v těch 100 předchozích firmách a dokáže jako poradit a nastavit ten proces, aniž by ten klient se o tom musel potom starat. Ale samozřejmě ta cena je tam potom asi jako vyšší, když už je to nějaký specialista, takže dost často si najmou nějakého brigádníka, který je technicky jako zdatnější a právě ho to naučí, aby jim to interně všechno nastavoval. Ono taky otázka je pokus omyl, jestli nevyjde dráž než hnedka na první dobrou se specialistou, který třeba si účtuje víc. Taky, to je taky otázka. No. Jo, to se špatně měří. Jo, je to složitý a jak říkáš, pokus omyl, buď to vyjde, nebo to nevyjde. Ale určitě bych jako, když
první rok ta návratnost tam nebude, pokud to nebude jako obrovská ztráta, tak jako projekt bych určitě neukončoval, protože třeba po tom roce najednou zjistíš, že měsíčně ti to šetří 2 lidi. Nebo jakoby čas 2 lidí a v ten moment vlastně oni se můžou právě jako starat o ty jiné věci, o toho klienta. Už se nestane to, že vlastně když volá klient, tak nemám čas, potom mu zavolám, ale už mu to rovnou může zvednout, protože ví, že vlastně už nemusí dělat nějaký ty rutinní činnosti. Efektivita za ty lidi musí být potom vysoká. Jo, bylo by to dobrý. Zvýšit tu efektivitu, když vlastně už nemusí dělat tyhle rutinní úkony. Super, děkuju Radku za dnešní rozhovor. Taky děkuju. A já děkuju vám, divákům, že jste se dívali na další díl ByteCastu. My jsme se povídali o robotizaci a jak vlastně zautomatizovat procesy ve firmách. Pokud máte nějaké téma, které by vás zajímalo, tak nám určitě dejte vědět. Vaše zpětná vazba je pro nás důležitá. Děkujeme.